Hi guys, máme tady vlog. Udělej hi guys. Hi guys, máme tady vlog. Takže jen vám chci říct, že se hledala tato Fredka. No, takže mám tady baboš. Jo, a jen vám chci říct, že promiňte, že teďka nevycházely dlouhý videa. Kapibaro, tak můžeš říct, proč nebyly dlouhý videa? Protože jsme měli dovolenou, byla škola, jo, a chtěli jsme se dát chvilku šlapíka. Takže tady máte reklamu na kšiltovku Juice Be Cool. A ještě vám tady chci udělat reklamu na takovouhle krásnou kytičku, kterou nevím, kde koupíte a nevím, jak se jmenuje. Takže teďka se vás budu ptát na otázky a můžete to napsat do komentářů. Vůbec nevadí, když napíšete prostě cokoliv, napište nám, na co se zeptáte, my na to uděláme prostě video. Takže první otázka je, jak se máte? Druhá otázka je, jak se jmenujete? Jo, a jestli vám přijdou tyhle věci moc soukromí, tak to nemusíte psát. Co vám vychází za známky na vysvědčení? Nám třeba vychází samé jedničky. Takže další otázka je, jakého krásného mazlíčka máte doma. Já mám například morče, psa a šnečka. Takže já mám doma rybičku, šneka, kocoura, mourka a psa Barneyho Barnaváše. Teďka další otázka je, jaké je vaše nejoblíbenější jídlo? A všechny tyto otázky, na co my se vás ptáme, jako kapici lapíci, napište do komentářů. A poslední otázka je, jestli máte na našem kanále odběr. Pokud ne, tak to určitě napravte. Chceme získat 100 odběratelů a budeme moc vděční, když to zvládneme. A jestli to zvládneme, tak bude vycházet skoro každý týden, jednou za 2 týdny nebo za týden. Budou vycházet takovéhle vlogísky. A chcete to dát? Čím odběratelů, tím více videí. A za 100 odběratelů bude živé vysílání. Bude přesně napřímo děláno s iPhonem. A budeme živě vysílat tady na hřišti. A přesně ve vysílání živě můžete se ptat na otázky a odpovíme vám. Proto bychom byli rádi, kdybyste sdíleli toto video. A sdíleli náš kanál Capybox. Chceme dosáhnout 100 follow už hodně dlouho. Takže máme tady ochutnávku těch citrusových tiktaků. Takže máme tady ochutnávku tohle tiktaku. Jdeme se to dát do pusy. Je to dobrý, já myslím, že je to nějaká mandarinka. A ještě ochutnávku papity. Jako je to dobrý, je v tom mléčná dráha. Na tom jsou planetky, vidím Venuši. A tady to zelený, to byla naše Zem. Mňam, mega dobrý, cítím v tom sluníčko. Tak jdeme tesnout. Vy taky ochutnejte. No takže je tady taková krásná žlutá vodička, kdo by se chtěl vykoupat. Takže přesouváme se jinam. A těšte se. Tohle video uvidíte zítra. Ale já ho nazáčíme dneska. Takže jako vlastně ne, video vydáme už dneska, čtvrtek, nevím kolikátýho je, 18. Tak večer vyjde, nebo ráno vyjde tohle video. Já se docela bojím chodit do tyhle uličky, ale tak jako teďka sem půjdu, no. To nás zachrání. Dělám všechno pro vás. Jakože já vám chci taky udělat reklamu na to, ať chodíte do DMka. Protože jako, není to žádný jakože, reklamy. Jako, Není to spolupráce. Jo, není to spolupráce. Je to prostě dobrý obchod. Taková krásná kytička. Čmuchejte. Jo, fakt jako DMK je mega dobrý obchod. Já si tam kupuju jak jídlo, tak prostě věci. Dávám si. Tam kupuju prostě všechno možný. V DMku? Jo, v DMku má jídlo. Třeba pití, my tam kupujeme mega dobrou Nutellu. Taky můžete kupovat.
Jo, ale někdy v tom cítíte trochu jako hrozno. Takže na tomhle videu asi někde dole vidíte titulky. Hele, tohle video bude mít kolem 10 až 20 minut. Takže je tady takovýhle capybary baťoch. Sorry, že jsem předtím ukazovala mobil, já chtěla ukazovat baťoch. No, tak tady je takovýhle baťoch. Je fakt dobrý, vejde se do něj hodně věcí a přitom je jako fakt malej, takže... A v něm je plíša capybara. Jo, a můžete kupovat na Allegru za pár korun. Takže my teďka tady jdeme po louce a půjdeme to tady někde prostě prozkoumat. A jako teďka vám chci ukázat ten kryt. On není vidět, protože, protože jsme prostě na sluníčku. Ale je to takovýhle kryt na iPhone. A tady jsou matematické výpočty, ale tak není to vidět teda, no. Takovýhle krásný kryt. Takže je to teda, ono to není ani vidět. Tak pojď do stínu. Jdeme do stínu. Jo, teď je to krásně vidět. No, krásně. No prostě takovýhle iPhone. Takže já jsem vám chtěla ukázat mýho šneka, jmenuje se Monty. Taky jako capybary a je to můj šnečík. A venčím ho. Jestli se někdo pořídí to taky šnečka, můžete si koupit toho afrického, anebo můžete si v přírodě najít. Tak musíte ho hladit a bude se mu to líbit. Ale varování, musíte krmit salátem, okurkama a musíte jim koupit neobyčejnou hlínu. Mají rádi za to, jak se tomu říká, zahrabávání. Musíte jim koupit kokosové vlákno a dát jim to do terárka. A když chcete chovat kupte terárko, dejte do něj kokosové vlákno anebo hlínu. Ale hlavně neubližujte mu, nic, starejte se o něj hezky. Hlavně, prosím vás, toho šneka uchovávejte v bezpečí. Nesmí na ní žádná kočka. Takže za prvé, dát do terárka kokosové vlákno nebo hlínu. Jestli máte přírodního hlínu, jestli máte domácího, varuju kokosové vlákno. Když tam dáte kokosové vlákno nebo hlínu, neubacávejte. Šneci se rádi zahrabávají. A pokud nebudou mít dýchací cesty, můžou umřít. A tyto malí nezbedníčci tak můžou umřít na infarkt, když zařvete. Ale až vyrostou, tak si na vás musí zvyknout. Varování. A to už jsem vlastně říkal, no tak nic. A jestli chcete doma chovat kapibaru, musíte na zahradě udělat velké jezírko, domeček a hlavně to jezírko, aby mohli žít, protože oni potřebují jezírko. A hlavně mají rádi... Volala mi teď kapibara, pardon. Můj šnek zdrhá. Fuj, to je mastný. Já jsem nemyslela, že zdrhá takhle rychle. Toč ho. Hej, ale on je nějak rychlý, já myslím, že bude pomalej. No už na to chce. To by se nemělo správně dělat, ale to nedělejte radši. Jo, a tyhle zajímavosti jsou docela mě baví, tak jestli vás baví, taky napište. No, takže já ho jdu vrátit zpátky do terárka. Takže já jsem si toho šnečka teďka dala do akvárka. On teďka spinka, takže já ho nebudu nějak trápit, ale dám mu tam ještě okurky. Stejně to moc není vidět, ale je tam vidět ty matematické výpočty. Jo, a chci vám tady udělat takovouhle reklamu na tenhle traktor, kdo si chce koupit. Dá se na něm výborně jezdit, úplně se do něj vejdu. Takže určitě kupujte. Hele, jako tohle je vysoký jako moje noha, tohle na to se klidně stoupnu, ale tak kde je Lilliput, tak já jsem se teď, já jdu vejít na ten strom. Takže já jsem teďka, jo, jsem teďka na tom stromě. Takže Justin Bieber. Kapibaro, přestaň. No, takže tady jsou takové krásné listy. A nechcete se mi skákat dolů. Takže
Jo, tam to jsou listy dole, jo. Já jdu teďka skočit dolů. Lítá tam moucha. Pozor. Jo, a můžete vidět, že i kapibara má na sobě kapibaří kraťasy. Tady. Takže kabelku. Teď vem i můj papířek. jo. Kapibara nose taky. Nebo už dneska máme kůromy. Jo, to je můj šnačík. Jo, kapibara už tam je, takže už nějak ho tam nechám. No, co kapí? Ne, kapibáro. Co děláš? Já natočím tvoje kraťasy, jo. Proč? Tak reklama na kraťasy A stanou. prdel, Takže mám tady otázku, jak se jmenuje tohle. Já to vím, začíná to na C, ale řekněte to. Napiš, pozdravím vás na video a zeptám se... vám srdíčka. Jo, dáme vám srdíčko, odpovíme na video a můžeme klidně, jestli chcete pozdravit ten, kdo to uhádne, jestli chcete pozdravit, nebo chcete něco do videa udělat, tak vám to uděláme, ale nejdřív uhádněte, jak se jmenuje. Pište do komentu. A až budete psát jméno, jak se jmenuje, tak napište, postavička se jmenuje to jméno a ještě napište své jméno, my vás pozdravíme a řekneme, zdravíme prostě toho, kdo vyhraje, takže soutěž o pozdravení. Jo a mimochodem určitě jako tyhle, teď taky jsou mega dobrý. Skoro celý jsme snědli a můžete kupovat všude u Vietnamců nějakých prostě. A není to spolupráce žádná. Prostě chutnají nám, no. Takže. Jo, je to stejně jak ty papety. A tahle zelená, tak mně přijde jako trošku, že v tom cítím zemi, tahle oranžová pomeranč a tahle žlutá mě připomíná mandarinku. Ale jako všechno to dohromady je asi celý svět. Takže pají, tohle by bylo pro dnešek všechno.